Tak v tom programu samozřejmě akcentujeme to, co tak nějak tahle ta společnost má ráda, baví nás a co, řekněme, protivníka, nechci říct nepřítele, ale to, co protivníka tak jako mírně irituje. Včera jim vadili cikáni a dneska imigranti. Spát chodí počasto zlískaní, když zlískají haranty. Chtěli by mít svět přehledný, jak na výrobní lince, do hrobů vkládat svoje dny, jak do vozíků mince. Svět ale roste jako les a životem se hemží. Co bylo včera, není dnes. Zas pravda spává se lží. Když každé slovo zpochybníš, nediv se, že ryba vítá. Když vodě přijde po rybní, aby jí z brindy vytáhl. Když se pak smaží na pánvi, později honit bycha a těžce vzdychat, vždyť pán ví, že chtěla jen svobodně dýchat. Je totiž v povaze svobody, že si ji nelze syslit a že k ní nelze psát návody, ač si tak mnozí myslí. Kdo utěší ty utrápený duše, kdo polechtá je v noci na pakách, kdy už přijde Vilém Tell a jednou ranou zkušeně jim sejme z duše strach. Kdo utěší ty utrápený duše, kdo polechtá je v noci na pakách, kdy se vrátí Vinetu a nejslavnější z pušek, zkušeně jim sejme z duše strach. Včera jim vadili cikáni a dneska imigranti. Jak můžou žít tak nasraní a ještě sráčům fandit. Téti, kterou musí níst a toho smutku a zloby. Proč vždycky tihleti rození nevinní jsou první oběti doby. Téti, kterou musí níst a toho smutku a vzteku, kde člověk ztrácí svoje sny. A proč je strach v člověku? Kdo utěší ty utrápený duše, kdo polechtá je v noci na patách, když se vrátí Vinetu a nejslavnější z pušek, zkušeně jim sejme z duše strach. Kdo utěší ty utrápený duše, kdo polechtá je v noci na patách, když se vrátí Vinetu a nejslavnější z pušek, zkušeně jim sejme z duše strach.